Koncem minulého roku uveřejnila banka, u které mám účet, své API. To znamená, že od té chvíle můžu přistupovat k pohybům na účtu a k dalším informacím nejenom přes jejich webové rozhraní, ale i programaticky. To se mi zrovna v tu chvíli ohromně hodilo, protože jsem právě podrobněji řešil své finance a chtěl jsem se podívat na své výdaje a na pohyby na účtu z trochu víc analytičtějšího pohledu a organizovaněji. Toho bych samozřejmě dosáhl i tím, že bych si stáhl aktuální výpis v nějakém formátu, nahrál si to do tabulkového procesoru a začal si s tím hrát. Mně se ale víc líbila myšlenka, že se ty data budou stahovat automaticky a analyzovat automaticky průběžně a bez mého přičinění. Chtěl jsem mít kdykoliv k dispozici data o tom, jak utrácím, ideálně vizualizovaná do nějakých pěkných grafů a možná by ten systém mohl jednou za čas napsat e-mail o tom, co se na mém účtu za poslední měsíc, týden stalo, jaký je vývoj, jaký je trend, které kategorie, do kterých kategorií utrácím za poslední měsíc mnohem víc než za poslední rok a tak dál a tak dál. Takže jak jsem na to šel? První možnost, která by asi napadla každého programátora, by bylo napsat si skript v nějakém skriptovacím jazyku a mít ho někde na počítači nebo na serveru nebo na NASu, kdekoliv a spouštět ho přes CronJob. Nicméně tenhle přístup má několik vad a jednu z nich opravdu velkou, a to je to, že až si ty data stáhnu, musím je zpracovat. Buď je uložím na disk v nějakém jednoduchém formátu ideálně a potom si je otevřu v softwaru, v tabulkovém procesoru, nebo je už přímo v tom skriptu musím zpracovávat, analyzovat a tak dále. Ta první možnost je skoro stejný oprus jako manuální stahování z webového rozhraní a druhá je znovu objevování Ameriky, vytváření pravděpodobně obrovského systému, který už je tady několikrát implementovaný. A obě možnosti znamenají spoustu ztraceného času. Naštěstí se mi nabízela třetí možnost, a to je UpScript. S UpScriptem už mám nějaké zkušenosti, s jeho pomocí teď hledám byt, s jeho pomocí jsem organizoval první čípivo. Google Script nebo Google UpScript je možnost, jak pouštět JavaScript kód na Google serverech a s jeho pomocí jednak přistupovat k různým webovým apinám, ale zároveň i modifikovat vaše soubory, většinou tabulky, na vašem disku, Google disku. Takže plán byl takovýto. Vytvořit v Google dokumentech tabulku a v ní skript. Skript bude periodicky stahovat data z API v bance a bude je dávat do tabulky. Další část skriptu bude ty data kategorizovat a vznikne tak poměrně informačně bohatá raw tabulka, na jejich základě potom můžu data dál zpracovávat. Takže použít věci, na které jsme zvyklí z tabulkových procesorů, kontingenční tabulky, grafy a tak dále a tak dále. Bez toho, aby jsme ty poslední věci museli implementovat v nějakém skriptovacím jazyku. Prostě je vysivik děláme v tabulkovém procesoru. JSON, který dostanu z banky, vypadá takhle. Vidíte, že jsou tady nějaké základní údaje a potom list transakcí, který v takovým zvláštním JSONovým formátu, kolumny 1 a tak dále, což bylo potřeba potom vyčistit. Ale tady je, tohle je zápis z nějaké transakce k Alze a dále je tady zápis v nějaké transakce z drogerie. Takže takhle to vypadá ten vstup. Takhle nějak vypadá počáteční výstup po tom, co ten skript jde a všechny ty data z JSONu hodí do tabulky. A tohle už je kategorizace, která je řešená custom skriptem přímo v tabulce. To znamená, tohle nejsou data, které by byla samozřejmě přístupná z banky. Takže tady vidíme, že jsem nakupoval nějaké potraviny, hudbu, zaplatil jsem nějaké fíčko bance, tady jsem utratil za jídlo venku a tak dále, tak dále. No a jakmile mám takovéto data, tak můžu jednak dělat kontingenční tabulky, což tady vidíte, a z těch kontingenčních tabulek potom grafy, ze kterých jsou zajímavý výstupy. V tomhle případě je to koláčový graf, který ukazuje, do čeho dávám kolik peněz, a v tomhle případě je to klasický graf toho, jak utrácím průběhu jednotlivých měsíců a jaký je vývoj. Teď něco krátce k implementaci. Tak se podíváme na skripty. Jsou tady dva.
Ten první je na získávání dat přímo z API banky. A to znamená, tady se nějakým způsobem peru s tím JSON formátem, který ta banka nabízí. Tady tohle je ta hlavní funkce, která je volaná jakoby cron jobem každý, myslím, že každou noc. A takhle vypadá ta funkce, která prostě jde a vezme si ten JSON a vrátí text toho JSONu. Druhý soubor, který tady máme, je Custom Functions. Ten se stará o to, aby se ty transakce kategorizovaly. Jednak je tady, začneme od konce, jednak je tady funkce Category from Fio, která vezme ty data, které přijdou z API a pomocí tady těchto jednoduchých různých case switchů a později i regexu, tak je kategorizuje podle toho, jak jsem si já nastavil. To znamená, tohle bude pro každého člověka ve finále samozřejmě jiný. Pak je tady funkce Categorize All, která prostě vezme všechny řádky v celém tom, v té obrovské tabulce a všechny jednou po jedné kategorizuje. No a pak je tady magická funkce OnOpen, která se volá pokaždé, když otevřete tabulku. A ta jediné, co udělá, je, že přidá doménu položku FIO a do té položky FIO dá Categorize a ta Categorize zavolá funkci Categorize All. Vypadá to ve finále takhle, že máte klasické menu a na konci toho menu máte speciální položku, kterou jste si vytvořili a kterou můžete kdykoliv zavolat. Ještě jsem vlastně zapomněl ukázat ten jakoby cron job. Ten máte tady zdroje, spouštěče aktuálního projektu a tady vidíte, že pouštíme skript, který se jmenuje Update from FIO, který je řízený časem a běží každý den od 0. někdy mezi 0. a 1. hodinou a kdybych chtěl, tak si tady můžu nastavit upozornění, který mě o každém tom běhu pošle e-mail. Takže nemusel jsem psát cron job, nemusel jsem implementovat nic jako kontingenční tabulky nebo grafy. Data mám v cloudu, takže je mám kdykoliv k dispozici z jakéhokoliv počítače, včetně mobilu. Nemusím platit za hosting nebo řešit výpadky serveru. No a mám velmi dobrý přehled o tom, kde utrácím své peníze. Doufám, že pro vás tohle video bylo zajímavé nebo dokonce užitečné. Jestli vaše banka nebo jiná instituce nemá API, zkuste na ně zatlačit, třeba by k tomu byli svolní, dřív nebo později. A samozřejmě pokud máte jakýkoliv otázky, tak pod videem na G+ nebo jakkoliv jinak.